Tak jsme vystoupili do půlky té stěny. Krásný výhled. Tam jsou dokonce ledový kry na tom malém plesu. Tohle nás čeká ještě. Dáme nahoru, jdeme, až na ten hřeben úplně. Máme úplně ze spoda z toho údolí, jsme vylezli až sem. A tamhle k tomu ledovci jdeme. Tam jsou už lidi. A potom doleva nebo doprava na ten hřeben. Já to vidím. Jo, tam se jde. Aha, tamhle až nahoře. No, tak to bude masakr. Tak jo. Tak z hůru, z hůru.